je to všechno provázáno s tím, čemu my říkáme karteziánský rozvrh světa. Kartezius, Descartes a tak dále. Ty hlavní vlastnosti toho karteziánského myšlení jsou subjekt-objektová figura, kauzalita a sukcesivita časová. Čili hledáme jenom příčiny a účinky. Příčina je při činu, to znamená je v tomto čase. Jenomže samobytí není v žádné přítomnosti, to prostě je mimo. Neumíme to myslet. Ano? Čili tady nastupuje jiná časovost. To je časovost, která se říká temporalita. Ano? A v té lidské bytosti je v každé přítomnosti obsažena podstatná minulost a také rozvrh do budoucnosti. Čili on není nikdy jenom přítomnost. On je daleko složitější, než si myslí ten, kdo hledá jenom ty příčiny, účinky, příčiny, účinky. To je ta etiologie choroby. Choroba je nemoc, nemoci se pohybovat po cestě života. Ale ta nemoc dost často otevírá takové horizonty, že je v podstatě tím, čemu říkal Nietzsche, ona je vlastně dobré. Ano. Nietzsche dokonce ani neuznával ty nemoci. Ano. Pro něho ta nemoc byla příležitost, kterou nemá každej k tomu, aby našel jiný svět. To je možné, ano. Čili ne vždycky to, co dneska je nemocí, tak to kdysi dávno nebylo nemocí, že jo? A padoucice to byla posvátná choroba za Platona. Teda posvátná choroba, byla to posvátná záležitost u člověka. Čili ne vždycky ta nemoc musí být jenom nějaká deviace, ano. Je to daleko složitější. To nálepkování, které se děje v politice, které se děje ve zdravotnictví, které se děje v psychiatrii, které se děje prostě i v běžném životě, to je něco strašně nebezpečného. To je vlastně ten kartezianismus v praxi. No nežije se člověku jenom všechno. Tak si jako říkám, co máme dělat? Víte, důležité je dát člověku to, že může žít z toho, co je mu nejvlastnější. Že se toho nemá bát. A že ho máte vlastně rádi, že ho přijmete v tom, co je mu nejvlastnější. To by možná byla strašná spousta chorob. Znám studenty, kteří třeba rodiče odvezli do blázince někam do 3,5 roku. Většinou jsou to neuvěřitelně chytří a citliví lidé. A strašně tím trpí. A většina z nich mi řekla, že nakonec, aby se z toho dostala, tak musela v tom blázinci říct, no já vím, máte pravdu. Ale vidí to jinak. Takže je zajímavé, že v tomto ohledu by měli třeba pomáhat ti kněží, kteří taky jsou tam. Nevím. Zdá se mi, že je tam spousta zoufalých lidí.